A na to. Amanita. Yes, tactician. Supiš. Těším se, jak sviní, ty vole. Je taká sama super odpočívá. Musíš se nadělat děti do zásoby. A pan Grando. Právě taky to myslím, že to je strašně rychlý. Já jsem jenom si sedím na vedení, promiň, Gasmene. Promiň. Tak jo. Jo, my jsme skončili tady. Jde Máňa, takže až tady odejde reklama, nebo počkejte, já si dám kameru takhle sem. Všechny vás tady samozřejmě velice, velice vítám. Šodového Ahojky, stejně tak vítám všechny na YouTube. Krátký recap, který jste asi viděli, jenom pro jistotu, pro všechny tady na Twitchi, který nevěděli. Hrajeme to dost drsně. Myslím si, že nám moc postav nezbyde. Myslím si, že dokonce aspoň vyzkoušíme poprvé vydrse, kde budeme designovat svoje vlastní postavy. A bohužel, jakoby už jsme tak zlí, ty jak se protahujete, cool. Jsme tak zlí, že jsme třeba potkali Karlach a ta nám řekla, že jsme svině, protože jsme vybili celý druhý háj a že nás prostě jde zabít. Takže to nevidím úplně dobře. Tajně doufám, neraďte mi a nespoilujte, prosím, a tajně doufám, že někde najdeme Lazel. Omluvíme se jí, že jsme jistý z toho, nevím, kde to, co to bylo, z toho proutěného, nevím co, že jsme jí nevzali, že se velice omlouváme a snad se k nám přidá, jinak jsme v hajzlu. Luskyp, Aničko, čago, čago. Dneska máme giveaway, tak se když tak mrkněte. Zase knížku z prostředí Forgotten Realms, což je toto. Tento svět. OK. Interesantní. A mně se po té hře docela stejskalo, musím přiznat. To je taková klidná stálice. Já to myslím tak, že ten čas... Já jsem to už pochopil. Who's there? Please, keep your distance. You're welcome to shelter here, but we've grave injuries to tend to. To nám ale neřekla, ne? To by divný, že to mám v dialozích. A devil. The most deadly foe we've yet encountered. We are paladins of Tyr, Lord of Justice. He sent us after an infernal being, straight out of the Nine Hells, hiding in the form of a one-horned tiefling. Okay, vyřešeno. Recognize the description. The burning tiefling you met by the river. Tak jsem ještě celá od té krve, ne, vodní. Refugees fleeing the absolute. Yesterday she butchered an entire army. Jo, budu spokojený, no. A paladinové, ty vole, jsou paladinové jak hovno. This could be the work of a devil, but they collect souls through cunning, not carnage. Okay. Já se nemůžu rozumět, jaké společníky si mám vzít. Mám Mintaru, Shadowheart, Asterion a Gale, ale nevím, s kým mám chodit. Pomůžeš mi? Pomůžu. Co čekáš od svého imaginárně intimního vztahu, Noskip, Aničko? To je jediná jakoby, otázka, kterou potřebuju vědět. A pak ti vyložím karty. Už jsem ji zabila. If that's true, this is the first glimmer of hope we've had for a long while. But I'll need proof. Bring me her head and I'll give you my blade. It carries Tyr's blessing, and you will have earned it by carrying out his justice. Počkej, to už jsem udělal, ne? Asterion nebo Mintara? Asterion asi. To mi větší pravděpodobnost, že s ním vydržíš až do konce story. Ale to je jenom můj odhad. Nepřijde se k tobě v tomto ranu ta temná elfka? Ano. Už na tom makáme, žáme. Nový pořad, volejte věžce Lacu, přesně tak. Já se loučím, jelikož se zjevilo cosi neodkladného, je to v pohodě. Tak ať se to rychle zase dá dokupy, androgyne případně, ať se to zase odloží. Alžběto, ahoj.
Já nevím proč, Alžběta v chatu mi připomněla, že mám v ledničce pivo. Není to divný? Není to divný? To je skvělý. zajímavá asociace. Je to divný, no. To mám jako přinést její hlavu, takže já mám, když jsem jí zabil, ty vole, tak jakoby musím zase zpátky. What the f? Tak jdem, no. Projdu. Já nevím, jestli tam bude ta hlava, jo, ale zkusíme a uvidíme. Jak na tom vlastně jako, jak vlastně na tom je Rick s Andrejem, už to dohráli? Oh, fuck. Ježiš, to je hrozný. Ty vole, to je zase začátek hry, to je strašný hra, mě to normálně jako fyzicky bolí. Já bych normálně radši hrál Alien Isolation. Ne, dobře, kecám. Ale ty vole, dostal se to tomu blíží. Jako chápu, proč na to koukáte, protože sami byste to nedali. Já taky ne. A bude to ještě horší. No, já vím, no, já vím, no. A ty vole, to je strašný. To neuvidím, že ne? Ale nespojujte, prosím. Jako jo, no, souboj mezi titány vibe. Ano, uznávám, Archoniusy. Mně Karla chybí v Dark Rushranu. Tak aspoň nosím s sebou její hlavu, to je vtipný. Takže vlastně furt je s tebou. Já ti to říkal, že jsi zatím byl slabý v tom být zlej. Ty vole. Ty vole. Jakoby masaker. Ale je to jako one of a kind hra. Jakože takové možnosti. Mazec. It's not easy to be bad, no to když máš nějaký morální zásady. Bráhu. Ale co tím jen takový lehký úvod do píče. To je fakt odporný, Karlach je tam úplně ta nejmenší postava. No je, no. Já proto jsem tak trpěl. Jakože jo. Tady je hlava. Thank you. As promised, here is my blade. Blessed by Tyr. It's sacred. The most valuable thing I've ever held. I hope it serves you as well as it served me. A to třeba dva dabeři? Nebo to tam trošku skočilo? Aby to nebylo hrát takhle. Já taky ne, ale stream mě trošku pušuje, takže dobrý. Tak, mrkneme se do žurnálu, mrkneme se, co jsme to dostali. Tears Protection, no jasně. Tak to za to určitě stálo. Škoda, že nikdo neumí mezi sobou ručním mečem. Jo, ale já teď chci dolů a to já budu muset vysekat stejně, že? Ne, dobrý, naštěstí nás pustí. That smells ripe. Jo, a tady je vlastně... Bojte, jenom na to koukám, tohle nedám, já budu asi hodná pořád, já pak taky. Další run si dám normálně za Shadowheart, ty vole, budu takovej dobroser. Ty vole, že budu prdět duhu, vole, a kakat motýlky. Not picking up possible. Jo, aha, já tam se musíme...
Minule jsem se sem dostal a to asi tím, že jsem je vysekal, tak uvidíme. Mrknu nahoře. Poprosím, ano, tohle mě sice hrozně baví, ale taky terorizuje. Pak budete mít hroznou radost, jak to tady budu hrát za hodně uše. A teď jsou pryč, zmizeli. Ok, tak to se tady ještě potkám. Každopádně to tady vykrademe. Dobře, tak to jsem si tam úplně moc nevykrad. Ukrát, že jsem si představoval trošku jinak. Jo, ta ironie je dobrá, no, Hendo, že dostaneš Blessed Match. Jak jsem to minule otevřel? No, nevadí. Zatím tady necháme. Jdeme dál. A ty jsi říkala, co, že další run už nebude na streamu, že? Aspoň to dozná.